16.
druhý lodce, kdybyste se dali doprava, tak dojedete nejenom ke kamionomu, ale dále katová oblast. Jsou tam rybníky, svrčo. Jsou hodně využívány rybářima. A dále, kdybyste pokračovali tou cestou, která už po domu té katové oblasti dál, byl v katastrofálním stavu, tak byste dojeli na začátek obce Svrčov. Jak samozřejmě lesem, když byste šli, můžete dojít až do Stavběřic.